2. On už ho tlačí tam, tak musí mazat ho. Hezký servis. Štíváš. Naťo, oni už jsou na kolíku, já jdu za tebou. Ale ty už musíš jít na tam. Pojď kam, Maťo!
Nevadí, tak mi. Jo. Jo. Ale to se mi stejně, protože oni nám nedají.
já vám bych vám musel na záhradu probalo, jestli máte nějaký. Dobrý, dobrý. Jo, to bude. Jdeme otočit, jo, dobře, super. Dobře, jakou mrvku, vole. Výborná, Lonzo, výborná. Hezky, Lonzo. No, Venda, Venda, pojďte, se. Magic. Jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme. Česku, my Česku.
je naše studentka. Pojď se, pojď se. Daj mi šatka. To je to tam, jo, je to tam naše sedička. To vaši, vidíš, oni z té hry nemají vůbec nic, vole. Přesně. Jeden, jo, jeden! Pojď ti tam, jo, půjde. Máme všechno. Jo, vole, super! To byla krása, ale to nevíte, to samo. Jedem osmičku, jo? Radši necháme hrát. Ne, tady ne. Tamhle, ten červený triku a tady to je a tady to. Ale pojď sem, tady já to nemůžu.